Vážení přátelé a kamarádi, kautou mytí je plus 2 stupně. A to je dobrý. Když petrolo foukne, je to ale bylo pěkně černý. Vážení pánové a dámy, tak jsme to za 50 korun jsme to umyli. Jsem to odstříkal, potom jsem to opláchnul, žádný koštěte nebo kartáče. Nemá cenu, ale pěkně černý bylo. Jsem rád, že ale teďka to mají nějaký rychlejší intervaly. No, jsem taky to měl, ale jsem to měl karpáčem. Renault Trafic. Bývá nám 11 kilometrů, pánové a dámy, a proto Zuzanka, přepíláme, máme pás, máme držku. A když jdu na koláč, tam se otočím, nevím jak dneska, ale už je velký provoz, tak už víš, tam čekám. Zasínám, rozsvícím, připínám štěrače, odbržu, co ještě, mačkat plyn. Přijde svítí, byly špinavý světla. Odbočte mírně doprava. Pokračujte 9 km, 400 metrů. Vestavět. Tady fanoušku musíš mít lehkou nohu ještě, jo?
autě. Skočím do pračky. Půl hodinky si budu točit. Budu to mít zadarmo. Dášenko. No, 51, velká přeřadím, no. A mám 48, no. Má dobrý, má doma. Silnice všude, všude. Pánové a dámy. Píšu všechno.
Dojel mi autobus. Vážení přátelé, mé nebuželí, pánové a dámy, časné umytí auto. No. Bylo pěkně našpiněný. Nevím, kdo mi to našpinil. Asi dám panu Kupkovi. Kupkovi mu dám koště, kýbl a budeme jít auto. A taky něco dělá. Tak vážení. Jdeme bydlet, jo, lezem si do pračky a budem se dál motočit. Sem, tam. Tak se mějte krásně. A zítra na viděnou. Teď se jdeme. Kamělník, to je dlouhý, jo. Potom jsem vás v listopadu, potom kosmonautu, potom Vysoká Libeň. No, je to hodně, no. Musíme doufat, kávička teplá. Vypsal Mělničák, který žije v Ekvádoru, v Jižní Americe. Mně se videa líbí.
teďka mu, včera jsem byl utáhnej, teďka je tam den, jo. Když je tady noc, tak tam je den, no. Tak je v noci psal, jako tady v noc a psal asi, no. Asi pět zpráv, jo, jako je mega. No, já jsem mu chtěl včera napsat. V noci tam je den. Jenže jsem byl tak utáhnej, jo, že ani napsal nějaký. Přítelky jsem tam dal srdíčka, jo, takový ty. Teď jsem napsal. Vždycky včera jsem byl K.O. Dneska je to lepší. Jsem spokojený, jsem měl auto, protože jsem byl nešťastný. No, moje přítelkyně. Můžeme lajknout, jo. Já nevím proč, nebo kdo. To bloknu na Facebooku. Nevím proč. Tak hlejte. Tohle už je vyřízený. Odhlášený. A teďka fotky. Mám už odhlašovat zítra. Zítra. Tak se mějte krásně. A hlavně skládejte básně. Ahoj.